Ahoj, děti, podíváme se na stranu 40. Je nadepsána pamětné dělení se zbytkem a já si prohlížím úvodní žlutý rámeček. Jsou zde příklady. Aha, ale tady chybí v příkladu dělenec a tady dělitel. V tomto postupu se asi dozvíme, jak se dopočítáme k dělenci a děliteli. Pojďme se podívat na animaci, která nám to ještě více přiblíží. Tak, máme tu příklad. Které číslo vydělíme pětí, abychom dostali výsledek, čili podíl 9, a ještě nám dvě zbyly. Tak jak se k tomu dopočítáme? Nejdříve. Nejprve příklad vyřešíme tak, jako by v příkladu zbytek nebyl. Tak nejdříve se budeme tvářit, že tam ten zbytek není. Tak si ho zakryjeme a teď počítáme ze zadu 9 x 5 rovná se 45. Tak a co dál? To není výsledek, on tam ještě ten zbytek je. Protože však v příkladu zbytek je, připočteme jej k výsledku a získáme tím hledané číslo. Takže ten zbytek si zase odkryjeme. Zbytek 2 a připočteme 45 plus 2 rovná se 47. Tak, hledané číslo je číslo 47. 47 děleno 5 je rovná se 9, zbytek 2. Tak to byl ten první. A teďka 67 děleno kterým číslem nám výjde podíl 7 a ještě zbytek 4? Tak zase, jak budeme postupovat? Co uděláme nejdříve? Pokud by byl dělenec o 4 menší, příklad by neměl zbytek. Aha, takže my se nejdříve vypořádáme s tím zbytkem. Zbytek ubereme, takže to je vlastně 63, 67 minus 4 rovná se 63 a nyní už počítáme příklad 63 děleno, které číslo rovná se 7, příklad vyřešíme a získáme výsledek 9, jasný, 63 děleno 7 Rovná se 9. Aha, takže nejdřív se vypořádat se zbytkem a potom to dopočítat, jako kdyby tam ten zbytek nebyl. Výborně, takže 67 děleno 9 rovná se 7, zbytek 4. Tak teďka jsme si ukázali, dva, dvě, dva příklady na dělení se zbytkem, kde nám chybí dělenec a dělitel. Ukázali jsme si, jak se k těmto číslům dopočítáme. No a vy to určitě použijete v následujících videích při vypočítání nějakých příkladů na pamětné dělení se zbytkem.